středu 21. listopadu hostil domácí Šumperk na svém ledě tým SK Kadaň. Po předešlém vítězném utkání proti Vrchlabí se do hry pustili hráči ze Šumperka s velkým nasazením a od prvních minut přesvědčili jak soupeře, tak fanoušky, kdo je tu doma. První 20-minutovka sice gólové ovoce nepřinesla, za to druhá třetina začala pěkně zostra. Byli to hosté, kteří jako první překonali Radka Tihláře v bráně Šumperka. Konkrétně ve 24. minutě to byl Miloš Kajer. Ve stejné minutě byl nedovoleně před kadaňskou bránou atakován Matějka a rozhodčí nařídil trestné střílení. K němu se rozjel Marek Ivan, ale ten trefil pouze spojnici kadaňské brány. Přesně po minutě zmrazil Tomáš Polanský domácí ochozy a upravil stav utkání na 0-2. V polovině 27. minuty krásně našel Robin Kovář volného Marka Ivana, který snížil na 1-2. Dramatická druhá třetina vyvrcholila v 28. minutě, kdy se o srovnání postaral přesnou ranou od modré David Galvas. Jednogolový náskok si hosté vydobili na začátku 32. minuty. Na 2-3 pro Kadaň upravil Tomáš Brňák. Tolik potřebné srovnání výsledků zajistil domácím Martin Stejskal, který se perfektně uvolnil a zakončil. Závěrečné minuty poslední třetiny byly ve znamení zákroků, které posuzoval či neposuzoval hlavní rozhodčí. Jeho výkon ocenili domácí fanoušci mohutnou vlnou nevole. Nerozhodný stav 3-3 vydržel až do konce utkání a tak následovalo závěrečné prodloužení. I zde několikrát zazněla píšťalka hlavního sudího a veškeré snažení domácích spečetil ve druhé minutě nastaveného času trochu podivným golem Vladislav Vrtek. Konečný stav utkání zní hokej Šumperk, SK Kadaň 3-4 po prodloužení a po třetinách 0-0, 2-3 a 1-0.